Zdar, tady Janza, vás vítám u dalšího bombastického pokračování. No, asi ne úplně. Hehe, čus, já vás zdravím tady u Second Extinction, pokud si to dobře pamatuju. A už vidím ty komentáře, že se snažím jakoby nějak vrátit z mrtvejch a oživit a tady tyhle ty věci. A ne, ale mám čas a možná chuť, tak jsem si říkal, že to zkusím. A hlavně tu hlášku už jsem si dlouho neříkal, takže proč by ne? No, každopádně, měl jsem takový jeden, po roce a dvou měsících jsem měl stream a už mě přišla spolupráce, nebo nabídka spolupráci na Raid Shadow Legends, takže vole, teď mě musíte sledovat, vysráči, jinak prostě bude zle, protože potřebuji udělat nějaký kačky, kvůli tomu jsem se samozřejmě vrátil, jak se bude tvrdit. No, nicméně, začali jsme tady dinosaurama, nebo víceméně dinosaurama, tak pojďme po té pauze pokračovat, nicméně. Ark hrát nebudu, to už jsme si vysvětlili, to už nemá cenu se k tomu vracet. Ale je tady hra Second Extinction, která je vlastně looter shooter hra, myslím si, že to tak je, to pojmenování. Já už jsem to hrál, mám jakoby level 13 a je docela fajn, že si tady můžu jakoby vybrat co a jak, nicméně já bych měl tady kalcit. No. No. A já nevím, ale kde to je? Já nevím, kde to je, tady tyhle ty věci. Jestli to můžeme si aktivovat teďka, anebo ne. Já si to totiž už moc nepamatuju. Diggery, ale já nevím, kde oni byli. No nic, jdem se podívat, co tady jako můžeme, jako dělat. Budeme asi něco, to je jednodušší, jo. Tady je nějaký objektiv, tak půjdeme sem. Jak říkám, dlouho jsem to nehrál, nebo respektive hrál jsem vždycky jenom tady za tuhle tu ženskou. Jo, ale SMGčko jsem asi, nebo jo. Co je tohle, asaltka. A já jsem to SMGčko tam měl předtím, ne, já si myslím, že jsem tam měl předtím scoutku, ale ta se mě úplně neosvědčila. Dám brokovnici a uvidíme. Tak jdeme to. Jinak na Epiku tohle to bylo gratis úplně. S tím, že... Tyhle, žena si fénuje vlasy. No nic, budete to muset vydržet. Na Epiku tohle to bylo gratis a na tom, jak se to jmenuje, na Steamu to je teďka s nějakou slevou, takže uvidíme. A já si to tady v tomhle tom jenom připomenu. Já si to tady v tomhle tom jenom připomenu. Uvidím, jaký na to budou ohlasy. A uvidíme, jestli budeme nějak pokračovat nebo ne. Zlobit se nebudu tak ani tak, takže pohodička. No, jo, mám tam nějaký skineček, je to dobrý. Tak počkat, já teďka musím vlíst tady do tohohle, že? No, možná to nikdo není zvyklý na to, že bych tady něco dělal, takže... Hele, jde to hrát, myslím, až ve čtyřech lidech, myslím. Já jsem to hrál vždycky sám, anebo s Kanim, jsme to hráli jednou. Ty svině, nehůč, nemrdu. No a budeme střílet dinosaury, takže... Prkneme to. Já si pak nepamatuju ten princip úplně. Vím, že to... Dobře, tam máme co udělat, tady si můžeme doplňovat věci. To máme plno. Takže jdeme na to. Hele, je tady nějaký dronos. Hele, toho zkusíme sundat, protože já vím, že to něco bývalo. Dronos byl dobrý. Hrál jsem to naposledy, je to strašně dlouho. Tak. Máme nějaký, jo, bodíky máme, sbíráme bodíky, OK. Počkej, ale tady si pamatuju, že bývalo něco jako velký špatný. Podle mě. Zatím dobrý, třeba to. Háčko, téčko je co? Nevím, co je téčko, nebudeme používat téčko, protože nevíme, co to je, už si to nepamatuju. Tak, senzitivita, senska, takhle, tohle to může být. Brokovnice, ano. Dobře. Dobrý, já už mám nějaký perky, takže to jde poměrně dobře. Dobrý. OK. A teď, počkej. Xko. Tak. Au, ty si mě. Počkej.
Přistaneme semka tady s tím letím, to přistane. A my tam musíme odnést ty vejce do toho, že jo? Myslím. Počkej, já musím nejdřív vzít totiž toto. Takhle. Konťák, teďka vemu to vejco. Počkej, jedna. Tři, kde to? Co to? Počkej, ještě jedno vejce tam můžu vzít. Tohle už ne. Počkej, jo, to jsou ti jsou to jedovatý. Něco z nich tady padá, aha. Kde? Počkej, tohle to z nich beru, protože z toho něco kraftím. To si pamatuju. Tak, počkej si. Teď to senka lupnem. Aha, tak tohle byl granát, dobře. F-ko. Tak, teďka vemu toto. A jdeme dál. Počkej, přebiju si. Co je tady tohle? Amokit. Equipment. To zatím nepotřebuju. Tak, hele, F-F. A tamhle jsou ještě vejce. OK. Tak. Dobré. Vejce bych měl mít, asi. Počkej. Tak. F. Tak. No, pohodička. Tak. Tohle máme přebitý. Ale tohle to si asi vemu, ne? To byl ten granát, co jsem si zahodil. Tak, tady z toho typka mi zmizely ty ansábly, co jsem tam měl. Co tamhle dole, to červený. No, jdeme na žlutej, jo? Počkej. Tady vidím, že bude velký špatný. Dobrý. Pojď. Dobrý. Pohoda. Dechni. Dobrý. Hele, byly na to nějaké aktualizace, ale co na to bylo, to nevím. Protože, jak říkám, nesledoval jsem to úplně. Co to bude? Nesledoval jsem to úplně. Takže jsem si říkal, je to dobrý, ale ne až tak, abych to jako hrával aktivně. Ale teď, protože je nuda a není nic, tak jsem si říkal, že si to teďka nainstaluju a stáhnu, protože dost často se hraje cykl aktuálně. A to se mi hrát jako by úplně nechtělo. Protože na tom jsem neshledal nikdy nic jako zábavného. Moment. Mně. Jsem si měl vzít tu sniperku, byla by sranda. Počkej. Tamhle je to místo a my musíme se dostat nahoru. A moment. Jo, já nemám boostry. Ale počkej, když si dám X-ko teďka, tak by mě to mělo zhodit boostry a já bych tady tenhle ten kontiš mohl poslat do luftu, ne? Ukaž, je to tak? Jo, boostry, 4. Šup. A já si takhle nějak můžu zavolat podle mě i jakoby nějaký ten. Jo, to je to T-čko, že si můžu zavolat. Jo, že si můžu zavolat náboje a tak, ale to je. Nebo něco takového, možná. Uvidíme. Možná mi to připomenete. Vy, kteří jste to hráli. A nevidím. Umři. Zelenálium z nich padlo nějaký. Jo, ty kokos. Moment. Dobré. Ten je ten, to je ten přivolávač. On je přivolává ty svině. Ne. Dobře, tak. Dobré. Jako tohle jsou takový ti základní tady ti raptoři. Ale i tak po té době musím říct, že jako chvilku mě to bude asi trvat, no. Tak počkej, co tady dole? Tady něco určitě můžu udělat. No, dobře, tak mám tady otevřený kemp, to je hezký. Od vás. Equipment, kity nepotřebuju, náboje. Máme tady náboje. Jako máme jich dost, ale davaj. No, pohodička. Jak jsme na tom s hápečkama, dobře. Počkej, a teď to musím někde tady vylíst, ne? Může to... No, dobré. Počkej, tady ne. Tady. Tak. Tak, počkat, jdeme do...
přísněnýho prostoru. Tak, vemu svoje zakrvavený AR-ko s... Počkej. Plugged in. All right. I'm powering everything up. No. Looks like this facility was built to monitor the underground caves. We need to locate and access the server. Tyvole, už to vidím, si to rozstřelíme, mi to buchne do ksichtu. Pojď. Otevř to. A nebo co mám dělat? Už. Tak. Prozkoumáme to. To víš jo. Dobrý. A tohle si myslím, že nebude jedna z těch těžších. Aha. Slyším hudbu. Koridorovka, klasicky. Počkej. Něco se tady třepe a já nevím proč. Jo, takhle. Jo, to jsou ti neviditelňáci. Moment, tady tyhle ty vyřešíme. Já jsem tady měl nějaký power slide, ještě jsem měl, ale tak to je nepříjemné, tady toho nemám rád, tady toho neviditelného hnedka. Dobrý, tady tenhle ten je armorovaný. Dobrý, máme z něho všechno, počkej, tak. Dobré. Pohoda, vole, jak nic. Pojď sem, kam jdeš, kdo seš? Tak, to máme, co je tady? Jo, počkej. Chceme jít sem dolů? Si myslím, že... Kde? No pocaď vylezete, já to tady vidím, vole, počkej. Dobře. Tak možná ne, úplně. To je nějaký fialovák tam. Teleportační fialovák. Počkej. Ty jsi normální, pěkný. Počkej, tady zelená linie, nějaký to mi dej. Co tady? Ne, to nevylezu, tudy? Ne, OK. Dobře, tak to budeme brát, jakože to je cesta asi někudy. No není pro nás, prostě hotovo, vyřešeno. Měj se, čau. Tady máš ještě jednu. Vy se? Vidíš to? Neviditelně. Počkej, to, a to tady bude nekonečně, když to nechci otevřít jako. Tak to otevřem. No. No. Pojď do dveří. Tak, to je ončo. Takhle to má Danda rád. Takzvaný dveřňáky, já jsem ty viděl. Tady seš kamaráde, nedáváš si nic. Taky ne. Ten hajzl. Tak. Dobré. Však jsem otevřel, tak co se děje? Je to klinču, jo, tady. Aha. Dobře. Takže rožek, jasný. Mám. Neviditelňák, mám. Obyčejňák. Takzvaný podlhofodec. Jo, takhle. Kdybych věděl, že umíš do struktur, možná by bylo opatrnější. Davaj. Máme nějaký spórose. To jsem přesně nechtěl. No dobře. To jsem si chtěl nechat, protože mám za to, že tady bude něco většího. Asi, z největší pravděpodobností. No. Tady nic. A? Nábojáče, dobré. Počkej, vole, tamhle jsou ty vybušniny, tam nejdu. Ukaž. Dobře.
Proč by to nemohlo jít jednoduše, když to jde složitě? Ne, ty ne! Tady něco máme dělat? Asi jo, že? Myslíš? Whoops, seems you set off a security protocol. Should be easy to deactivate if you plug me into a nearby console. Link is a go. Accessing. Dobrý, nějak jsme to prošli. Hrabač. Nice. Mrtvej. Dobrý, tady dáme. Co to je? Kamaráde. Tady dáme dveřní protokol. Tak, moment, tam jsou ještě nějaký kámoši. No, moment. Mise, čau. Ty, hade. A brokolnice není úplně dobrá. A to chci. Nevidím nic. Co dělá tady ten? Kde? Dobrý? Dobrý, hudba přestala. Tak je to dobrý. Počkat, přebijem. Tak. Tak. Já mu ještě něco tím kvéčkem. Jo, to je nějaký ten power boost, to je ono, to jsem myslel, takže téčko to nebude, to bude to asi to zavolání toho ansáblu. Connection established. Great. One mechanism's unlocked. Aha. Now we need to find the controls for the second. Dobré, takže tohle to jsme nějak udělali. Jo, a teď jsem tady nahoře. Počkat, co, jaký háčko si dám? H. Jako hýlec. Jasně. A tady doplníme, ne? Jsem myslel, že se nedostaneme, či? Kurde, to jsem nechtěl. No nevadí. Tak počkat. To? No, mám všechny tři, pohodička. Takže. Bčko je. Jdeme na Ačko. Pohoda svěží. Tak. Měj se čau. Nazdár. Taká tam je výbojník. Mrtvej. Ding dong. Nemá nabít to. Pojď si na. Tady máš. Tak. Nazad nikdo, ne? Ne. Pohoda. Tak. Venek. A je to tady. A je to tady. To je ten, jak se jmenuje. Au. Au. Ankylo. A toho jde střílet jenom do pupku. Já potřebuji ale otočit. Géčko? Počkej. Tak, to je ončo. Tak. Paráda. Tak. A teď? Teď jsem se dá tu ultimu a do podku je mrtvej. Pohoda. Kurňa, nezapomněl jsem to ještě úplně. Ankylo, pohoda. Jak nic? Sánka. Tak jdeme dál. Ještě tady slyším, kurva záda. Kde jsi tady vzal? No, dobré, ty jsi tady omylem. Dobré.
totální destrukce. Dobré. Tak, můžeme. Tady mám pocit, tady bude ještě jeden ten flatback. Máme otevřít serverovnu. Jo, to bude asi teďka tady. Nebude. Dobře, tady není okno. Či je tady někde něco? Nevypadá to. Dobroš, tak jdeme rovnou za nosem. Pohoda! Mission Impossible, vole, Danda, pohoda, jdem. Počkaj. Ale nemám já to spustit? Ale to si vemu, děkuju. Tady je nějak moc nábojů, vole, v týhle tý místnosti. Vidím ti nohy. Elektrovník, elektrovník, dobrý. Ty nemám rád ty elektrický sráče. Dobrý. Máme. Tak. Opět dramatický mlžný opar. No, tady budou nějaký dveře. No. A nikde nic. OK. No. Uplink is a go. There we go. Pohoda. Jsme ready, počkej. Tak, dávám si tady adrenalin do žíly. A tady si vemu. Toto, děkuju. Šupni mě tam ženská. Wow, this sure is a top tier facility. Okay, find a console to plug me into and I'll try to expose the servers. Dobře. Já si myslím, že to bude něco tady s tím letím, ale myslím si, že tady venku bude potřeba něco províst. Ne, tady. Dobré. So the servers are stored in the big cooling tanks in here, but transmitting the data would probably not work. We're gonna have to send the servers themselves. This room should be connected to a plateau outside. If you call down some payload carriers, you should be able to move the servers outside and send them up to the gateway. Jo, já si myslím, že to budu muset nosit ven, že? Teď. A teď tady teprve bude brutálos. This area will be perfect. Mark a spot jo, and I'll send down the carriers. Sem si hodím toto. Gonna need a payload. Tak. Teď si otevřu tohle, ne? Teď si to vemu, jasné. Tak a musím pro ty servery, jasně. Tak. Počkej. Ne, teď to musím zapnout, asi. Neukazuje mi to, ne, tak. Vojíčka. Tak. Voila, they're opening. And there's a timer. Wait, why is there a timer? Oh crap. Jo. I triggered a safeguard server. Mechanism on... Server. Okay, hurry. Get as many servers as you possibly can before they go into lockdown. Tak, honem, honem. Hurry, grab as many servers už je tady díra. Už je tady díra. Počkej. Tam si něco hodím, tak jenom. A jdeme pro serverose. Mám. Mám. Mrtvej. Tady je toho moc, tady už je toho moc. Dobře. Mám, počkej. Já si tady jenom s dovolením něco odložím. Tak. Dobrý. Nepotřebuje zabít, potřebuje jenom zpomalit. Tak, mám na to kolik času? Moc ne. 3 minutky. Pohoda. Jsi Alexi. Dobrý. Tak hele. Fko, tohle musíme pustit pryč. Dobroš. To už je velký špatný.
já jsem tě viděl. Vydrž, vydrž, vydrž. Tady máš. Ty vole, kolik vás tady je. Na to si tady kučím. Nemůžu nic, nemůžu nic. Ty vole, ty jsi hrozný. Počkej, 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 počkej. Počkej, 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 počkej. Tohle ne, tohle to přebí. Tak. Dobroš. Dobroš. Dobrý. Vole. Jsi tady jak sraček, tuší. No nic. Tady je. Máte se. Tak. Dáme si hl. Okay. Hynu se, vydržte, vydržte, vydržte. Tady. Tady máš, tak. Počkat, já teďka potřebuji X-ko. Tak, pošlu si další. Tak, tady musím tohleto zlikvidovat. Tak. Co z tohohle mě lezou. Mám konťák. Kde se tady vzal? Pojďte rovnitř. Přežilo. Tak. Šup, honem. Je to tam. Je to tam. No, ne. Já nemám náboje. Jsou tady náboje někde? Jsou tady někde náboje? Jsou tady někde náboje? No to já vidím, holka, ale... Jo, počkej, já můžu chodit i tudy ven. Dobře. Dobře, tak počkej. Takhle. Takhle. Teďka to téčko. Můžu si dovolat, dobré. Dobré. Počkej, tady něco bylo, ale. Jo, tady byli. No. Tam by to, kolik máme? 17 vteřin, ještě ty dva musím vzít. Ještě ty dva musím vzít. Pojď. Hop. Hop. No všecky asi nedáme, to je vyloučená věc. Kurva, šesteři nevidím. Pojď, rychle, rychle, rychle. Uni, uni, uni. Tak, tak, jelej, jelej. Ne, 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 ty. Dobrý, asi můžeme ven. Moment, ještě uděláme jednu věc. Tak, protože to tady máme, tak si to veme, tak, kde jste? Čekám. Kde jste? No. Tak na, přines! Zlové. Jo, moment! Dobře, beru v potaz, hop, tady máte kuci. Jo, ne, s papinkovi, tak, to je on čo. Tady máš, vole, tady máš. Tam jsou náboje, si přebyl, to si vednu. Tak. No, jo, tak. Tak. Ty kokos! No tak to ne, počkej, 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 vole. Tohle jsme si nedomluvili. No jo, jo, počkej, píchnu si tady do žíly, ať se máme dobře, jdeme na to. Zdechni, zdechni. Vůbec, počkej, počkej. Tady mám, mám, kde se ještě, mám. Kde je ten flatback? Lovcu. Mm-hmm.
tak to nebylo úplně ideální. Počkej, máme tady někde mi ještě ty náboje? No. To je equipment, jo. Jo. Dělej! Až to. Tak. Dobrý, jedet. Jedet. Nice. Jedet. Počkej, půjdeš se za mnou, že? Předpokládám. Ještě někdo? Nazdar. Tak. Jo, a tam už jsou pointy, které si můžeme zavolat a můžeme jít domů. Takže půjdeme tam na ten pětistovkovej. To by se měli zvládnout. Či. Nebo tam na těch 1200? Ne, půjdeme na ten pětistovkovej. Ne. Dobře. Co tady je? Tady něco? Tady jsme nechávali náboje, ne? Ne, tady tu. Scary. No dobře, počkej, tak to uděláme ještě jinak. Tak. Dám si do žíly. Tak. No, slyšel jsem tě, ty žebráky. Tady máš. Tak. Jdeme dolů. Počkej si. Tamhle půjdeme dolů. Tak. A tamhle těch 480 metrů, tam si zavoláme helikoptéru, protože úkol máme hotov. Dobré, a ještě jsme udělali ty boční, ne? Ty vejce a tak jsme ještě donesli, jo jo jo. Viděl jsem je, tady zárožníky. Nazdar. Jsou ti co plivou, ten bordel, jo jo. Dobré, tak tohle to se nepočítá, teda ten zásobník úplně. Tam byl Ren, ale na toho se repes. Ale tady ještě satelit, ten bychom možná mohli dát, ne? Ne, prdíme na to, žádný satelit. Jdeme tady na domácí tu. Nemůžu slidnout, jak ve Fortniteu nemůžu. Mám tady rychlo boost, tak je to dobrý. Tak, přebijem. Přebijem, zavoláme si tu. Zavoláme si pomoc. Nebo respektive... Zavoláme si Ansábl. No. I've redirected the raft to your position. A jdeme. Tak, teď tady se budou dělat tady tyhle ty důry, jasně. Tak tam hnedka jeden, dva granáty vyšlem. Vedle, to nějak nevadí. Tady máš. Tak. Spam pod zničený. Ještě si zkusíme vzít tu scoutku. Jo, musíme, jo, 40 na vteřin. Nice. Au. Ještě ty hrají to právě. Já znám ty tvoje scoutky. Tam dolů už nejdu. Dobré, dobré. Mám. Že by to. Ty vole, moc jich tady je. Ne, počkej, to ne. No. To nevíde asi na celou dobu. Kukos, no dělej už. Tak jako je na mě docela tlak, vole. Dobrý, jdu. Mějte se, čau. No, pohodička. Hold the information that will let us understand the dinosaurs' methods of tunneling.
And if so, it will all be thanks to the EXU. No? If we find nothing of worth, it is still a mission to find the executor. Well done. Ah, tak vole, jak jinak než well done. Dobré, to máme. Tak. Ukáž, co jsem dostal. Butcher Hunter. Pohoda. Tak, davaj. No. A dívej, dostali jsme nějaký Revardose. No. XPčka. Nic moc. Nic moc. To jsme udělali, ok. No ale tady byly nějaký kontrakty. A za to se dostávaly nějaký ty... Počkej, databáze, kontrakty, aktivní. To můžu asi teda abadnout, jo. Jo a tady si můžu vzít to, ok. A tady je napsaný dokonce, kdy se to dělá. Dobře, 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 tak to je pohoda. Kill je co? 20 dinosaurů, ok, to je pohodička. No dobrož, já si myslím, že by to pro tenhle ten asi díl mohlo stačit. No a my uvidíme, jestli se uvidíme. Takže jo, čusán, mějte se, zdarec sranec.